La Cumbre Vieja, středa 8.23. Nad Isla de la Palma se vzpínala La Cumbre Vieja. Silná, hrozivá, nyní tichá jako hlubina oceánu v její blízkosti. Ze západního svahu se řinuly prameny vody, které tam dříve nebyly. Ostrov byl zcela vylidněn, jeho obyvatelstvo bylo evakuováno. Přesun do španělského vnitrozemí začal už v pátek ve večerních hodinách. Nikdo jiný neviděl lépe, jak se zachovat. Evakuace byla nacvičována pravidelně. Nikdo nikdy nedovedl říct, kdy dá o sobě hora vědět. Trvale z jejich útrop stoupal dým. Tentokrát bylo všechno jiné. Kouř nebyl tak světlý jako obvykle a tentokrát vyhazoval i kusy zeminy a lávy. V noci nad vrcholem žhnula karmínová záře. Liduprázdné město působilo děsivě. V 8 hodin a 25 minut země duněla a na svazích celého ostrova se začaly sypat první balvany. Temné dunění se zvolna stupňovalo a oproti prvním předpokladům se první mohutný otřes přihlásil na západní straně ostrova. V jediném okamžiku se na několika místech přelomila hlavní třída Calle La Polvacera jako křehký perník. Rozsáhlá oblast od El Pueblo, Breña Baja až po Santa Cruz de la Palma se rozdrobila, jako by byla postavená z mouky. Celá plocha se zvolna velmi pomalu naklonila směrem do vnitrozemí. Odtud se vyvalil černý dým s ohněm a lávou, která sežehla vegetaci i všechna stavení v oblasti okolo pobřežního silničního tahu. Z puklin začal stoupat dým a rachot se náhle jako zlomem vyhnal do intenzity hluku rovnému leteckému motoru přicházejícímu z dola. Přišlo to. 8 hodin 26 minut právě teď. Hladina Atlantiku na východní straně ostrova prudce klesla, jako by ji vypila země. Odhalila tak skaliska, prorostlá mořskou vegetací a ještě dále klesala. Pak pomalu, jako by obřadně a stěžka, znovu vystupovala vzhůru, ale nezastavila se na původní úrovni. Stoupala na pobřeží dál do svahu a šplhala se zvláštní leností těžká, nezastavitelná hladina pomalu, jakoby s rozmyslem a metodicky. Zastavila se někde v dolní třetině svahu a pak opět zvolna začala klesat. Za sebou nechávala lavinu bahna, stékající dolů za vodní masou. Z malebných osad v pásmu celého západního pobřeží, od Punta Gorda a Tijarafe přes La Punta, Los Llanos de la Fatima až po Puerto de Naos, téměř na jižním mysu, nezbylo víc než pár základních půdorysů. Všechno bylo splaveno pryč s neuvěřitelnou pyšnou rychlostí a přezíravou snadností. V tu chvíli se ostrov otřásl, jako by to všechno mělo být jen jakousi zkouškou na forbíně, a z jícnu na vrcholu se k temné obloze vzepjal ohnivý jazyk. Vojenský vrtulník, který v uctivé vzdálenosti oblétával celou oblast, se nadobro vzdálil z dosahu hladové sopky. Plamený jazyk, nasycený ohnivou hmotou a jiskrami, si sáhl pro plující mraky. Rozsápal je v jediné sekundě a stoupal dál. Oheň zůstal vztyčený jako posel z pekel, který si otevřel bránu do světa lidí. Na svah se do všech stran vyvalila rudá řeka lávy a stékala do oceánu. Tam, kde se zakousla do slaných vln, voda se proměnila v syčící páru. V 8.37 ohnivý sloup klesl do poloviny své výše a viditelně pohasl jeho žár. To však jen proto, aby se vzepjal k ranní obloze s novou strašlivou silou a s ohlušujícím hřměním zbarvil oblohu do ruda. Na všechny strany se rozmetával žhavý popílek, který lehl do vegetace na ostrově a ta okamžitě vzplála hned v celé plejádě ohnisek v širokém okruhu okolo oživlého vulkánu. Stromy plály jako pochodně, sopka sbírala sílu k další erupci. Z pilíře ohně nad vulkánem sebe jistě se tyčícího k obloze, jako ve zpomaleném ději opadávaly kusy hořící hmoty. V 8 hodin 53 minuty se dal do pohybu obrovský masív hory na západní straně La Cumbre Vieja. To, co nestálo v plamenech vlivem tekoucí lávy, jelo dolů do vod oceánu. Odhalily se tak útroby obrovské hory a jako jednolitá hmota se celá západní polovina hory zanořila do oceánu.
Spěněná, obrovitá vodní hmota vystříkla pomalu jako v záběru kamery a hora zvedla vodní stěnu, která se sformovala do výše 60 metrů. Hladina se vzedmula a vysoká zeď vody se rozběhla do prostor širokého Atlantiku. Blíží se k Azorským a ke Kapverdským ostrovům. Zdá se, že to nemůže být pravda, s jakou samozřejmostí a ničivým potenciálem se valí po volné ploše jako nezastavitelná barikáda. 60 metrů vysoká bariéra jede neslyšně vodou, němá a mohutná, řítí se rychlostí 860 km v hodině. Azorské souostroví, středa 9.02. To je ona. Už jede, už jede. Už ji vidím, bože, ta je obrovská. Malý Miguel se držel pevně svého tatínka a byl jedním z těch, kteří v jednolitém davu na svahu nejvyšší hory hleděli tváří v tvář blížící se tsunami a lepili se jeden na druhého. Já se bojím. Pevně objal otcovu nohu. Lehněte si, hned teď si lehněte všichni na břicho, jeden těsně vedle druhého, křičel velitel hasičského sboru do davu. Jako ozvěna posílali lidé ten pokyn dál a dál. Desítky, stovky a tisíce lidí se tísnili na svazích hory Pico. Odtud viděli na ostrov Saint George a lidé na druhé straně hory viděli na azorský ostrov Fayal. Všude se řídili týmyž pokyny. Děti brečely, odněkud se ozývalo pištění a rázné pokyny. Všichni ale leželi jako jednolitá deka, jeden nalepený na druhého, soudružně a všichni nad čarou, kterou zahltí vlna. Ještě teď ze zdola rychle postupovala starší paní, která v náručí držela psa. Ten měl zavázanou tlapu. Naproti vyběhl po svahu dolů skladník s prodejny nábytkem a psa jí vzal z náručí. V 9 hodin a 4 minuty všichni, kteří leželi na jihovýchodní straně svahu, odkud se blížila vlna, cítili vlahý vítr, to, jak vodní masy před sebou tlačily vzduch. Silněji a silněji jim dul na záda. Všichni tak, jak byli na břiše, někteří v domácím, někteří ještě dokonce v pyžamu, si tiskli ruce do záhlaví, až jim bělely klouby. Věděli a byli tak opakovaně ujišťováni, že voda tak vysoko nedosáhne. Pohled na velmi rychle se blížící vlnu, které předcházel slaný vítr, byl však děsivý. Je to tady! Křikl lékárník Manuel Werner a v tu chvíli se svah, na němž všichni leželi, zachvěl. Vlna s obrovským rachotem narazila do pevniny a zvolna a s jistotou vyjela velmi vysoko na svah, místy až 200 metrů. Tam nikoho zasáhnout nemohla, první ležící lidé byli až nad čarou 300 metrů. I tak všechny překvapilo, jak daleko voda vyběhla. Jak přišla, tak odešla. Za sebou spláchla všechna stavení, celé pobřeží zbavila rekreačních staveb, i malebných zákoutí, i malých mol. Lodě v troskách odnesla jako bezcenný odpad na otevřený Atlantik. Leželi ještě nějakou chvíli na břiše, pak se začali posazovat a hleděli jeden na druhého. Někteří se rozesmáli, někteří přes smích brečeli. Jorge, smála se mladá květinářka, ale po tváři tekly slzy. Já nemám kde bydlet, vezměte mě k sobě. To jsem musel čekat na nějakou vlnu, smál se, ale i jemu tekly slzy. Kousek od nich se postavil zaměstnanec knihovny, který se přistěhoval na Azory nedávno z Irska. Okamžik, máme aktuální zprávy. Zesílil malé rádio a všichni stichli, aby slyšeli, někteří přiběhli blíž. Se řítí rychlostí 873 km v hodině, jak bylo změřeno satelitem. Podle záběrů z oběžné dráhy tsunami právě před malou chvíli protěla Azorské souostroví. Zdá se, že díky vynikající organizaci vlna opustila Azory, aniž si vyžádala oběti. Jde samozřejmě o předběžné pozorování. S lítostí musíme konstatovat, že Kapverdské souostroví dostalo již také plný zásah a zde můžeme očekávat oběti na malých ostrovech, kde nízká nadmořská výška neumožnila bezpečný úkryt. Zlo, jak víme, si vždycky vezme svou daň. Nikdo nedovede v tuto chvíli odhadnout, kolik obětí lze očekávat. Pokud je však pravda to, co říká velitel jednotky vyslané z Johannesburgu, podařilo se i z malých ostrovů včas obyvatele i turisty evakuovat.
Tato zpráva je však zatím nepotvrzena. Podle snímku ze satelitu se vlna na Kapverdách zcela kompletně převalila přes drobné ostrovy. Dále vás budeme informovat o aktuálním pohybu vlny. Lidé v okolí Irova rádia začali jásat, protože bilance, jak se zdálo, byla lepší, než hrozily zprávy. Všichni ale věděli, že to hlavní teprve má přijít. Nikdo nemohl vědět, že v každém z těch lidí jsou nepatrné částečky jemného prachu, který se jim dostal do kůže z atmosféry. Ten se teď zahříval, ale kdo by tomu věnoval pozornost? Byl jsem unavený. Ta šamanova slova jsem ale vnímal velmi zřetelně. Mocnější však než ve vodách jezera Najpoša. Síla tkví v klukotu srdce, který zní v akordu. Ty užij sílu zla a obrati a tu hledej. Věz, že zlo si vždycky vezme svou daň. A pamatuj, vítr nese jen toho plameňáka, který sám má vůli opřít se do křídel a sám chce vzlétnout. A z prázdného džbánu si pramenité vody nenaliješ. Fortaleza, Brazílie, 6 hodin místního času. Předpokládáme, že jste všichni právě teď u svých přijímačů. Podle upřesněných měření mezinárodní stanice na oběžné dráze můžeme s vysokou mírou jistoty upřesnit varování, časové údaje a další související informace. Jako velmi pozitivní považujeme zprávy, že na Azorech a Kapverských ostrovech, které byly zasaženy jako první, nejsou žádné lidské oběti. Tuto zprávu je však nutno ještě potvrdit, v tuto chvíli jsou samozřejmě jakékoliv závěry předčasné. Současně se potvrdil jeden z méně častých modelů. Západní pobřeží Afriky postiženo nebylo téměř vůbec. Svah uvolnil vlnu tsunami výlučně západním směrem přes Atlantik. Obyvatelstvo 2,5milionového luxusního velkoměsta se stále ještě přesunovalo do vnitrozemí hlouběji a hlouběji. Kolony aut ale byly v pohybu a to bylo podstatné. Vysoké hotely, hustě vystavěné podél pláží, byly v tuto chvíli už prázdné a potíže měli pouze místní obyvatelé, kteří bydleli v chatrných domcích dále od města. NASA nám poskytla přesné údaje, včetně předpovědi. Vlna se v tuto chvíli pohybuje rychlostí 852 km v hodině, je vysoká 54 metry. Podle výpočtů agentury NASA ve chvíli, kdy dosáhne pobřeží Brazílie, dále až po Venezuelu, bude mít výšku 44 metry a rychlost 840 km za hodinu. Je třeba si představit, že vítr o rychlosti 140 km za hodinu působí katastrofální škody a jde o vzduch. Hlas se jí zlomil a musela se vysmrkat. Pokračovala až za chvíli, kdy se snažila utlumit pláč. Znamená to, že všechny výškové hotely, desítky a desítky... Teď bylo slyšet, jak vypnula mikrofon a navázala až za chvíli. Budou smeteny obrovskou vlnou, která dosáhne až 10 kilometrů do hloubky vnitrozemí. Celé letiště Pinto Martins bude pod vodou a voda dosáhne až k Avenida Dr. Silas Manguba. Bylo zřejmé, že hudba vstoupila jako náhradní program. Ta představa byla děsivá. Vlna, kterou už nebylo možné zadržet, se řítila na břehy Jižní Ameriky, ostrovy Střední Ameriky a dál na sever, podél hustě zalidněných pobřežních aglomerací, až po východní pobřeží Kanady. Prosím, přihlásila se znovu hlasatelka Miriam Muelho s neskrývaným pláčem. Utíkejte, utíkejte. Vlna tady bude okolo 8 hodiny místního času. Máme... Teď šeptala, protože nedokázala mluvit. Máme 2 hodiny. Všichni teď máme 2 hodiny. Chraňte děti a vezměte do aut ty, kteří nemohou. Prosím. Z pobřeží zatím vlnu nebylo možné vidět, ale vítr se už zvedal. Vál víc a víc, silněji a silněji a pálil do očí. Někde za obzorem už ji bylo možné tušit. V cestě ji stály drobné ostrovy, které nemilosrdně a netečně převalila. Je možné, že ti, kteří snad na těch ostrovech byli, ani nevěděli, co se stalo. Snad neměli čas mít strach. Ti zůstanou nezvěstní. Opět se hlásí Miriam Muelho. Mám tady naléhavou výzvu. V ulici Tiburico Frota jsou nejméně ve 2 přízemních domcích staří lidé, kteří nemohou opustit své domy. Jsou nepohybliví, unikli evidenci a jsou zavřeni uvnitř. Pokud někdo slyší tuto výzvu a je ještě v oblasti Šao, řekneme vám adresu. Současně ještě čekáme na poslední evakuační autobus z dětské nemocnice Alberta Sabina.
Pokud mě slyšíte, nahlaste svou polohu policii. Lze očekávat, že vlna zde bude do hodiny. Znovu s bolestí v srdci upozorňuji, že podle odhadů se zřítí domy a hotely v první linii u pobřeží a voda se dostane přes letiště až do samého středu obytných částí. Malé obytné domy v hustě osídlených a zastavěných oblastech podlehnou zkáze. Každému, komu můžete pomoci, prosím, pomozte. Jde o obrovskou katastrofu, které neumíme zabránit. Bylo zřejmé, že její hlas je pohnutý. Do vyledněných ulic vanul slaný vítr hnaný vlnou. Den se probouzel, obloha čistá, modrá od obzoru k obzoru. Jen ten sílící vítr ohlašoval děsivou událost, která překoná ve zhoubných následcích všechno, co kdy předcházelo. Hluboký zásah do civilizace. Před Vrnou letí vojenský speciál kanadského letectva a v odstupu za ním 3 letadla s posádkou Mezinárodního červeného kříže, Lékařů bez hranic a St. John Ambulance. Podle přesných námořních map letoun lokalizuje ostrovy, které pohltila vlna a předává informaci dál. Charlie Alpha 237, Charlie Alpha 237, do you copy? 10-4, odpověděla švédská nákladní loď. Máme hlášení, že vlna nás dostihne za 31 minutu. Potvrzeno, máme s vámi vizuální kontakt, pokračujeme v letu. Vaše loď bude z nejvyšší pravděpodobností potopena. Kolik vás je na palubě? 12 mužů. Hovoří k vám kapitán lodi Sven Björn. Roger, nahlašte polohu. 20 stupňů, 17 minut, 25,49 sekund severní štířky. 49 stupňů, 36 minut, 21,27 sekund. Do you copy? Roger, jak jste vybaveni, kapitáne? 2 čluny a vesty. V tuto chvíli je má celá posádka na můj rozkaz na sobě. Zbývá 29 minut do kontaktu. Roger, vrátí se pro vás záchranná loď. Máte světlice? Máme, jsme připraveni. Loď je zabezpečena proti úniku paliva. Celá posádka je na palubě u svých úkolů a řídíme plavidlo přídí proti očekávané vlně. 28 minut. Teď se druhý pilot odmlčel. Vlnu viděl a viděl i švédskou loď, jak neporovnatelně malá je proti řítícímu se kolosu. Loď rozpráší na třísky během jediné sekundy. Do you copy? Ozval se kapitán Sven Björn z lodi. Roger, ano, přijdí proti vlně. Jsme s vámi a vrátíme se pro vás. Vydržte pak na hladině. Všech 12. Rozumíte? Musel se vřít rty, když se z reproduktoru ozvalo pevným klidným hlasem. Roger. Podívali se na sebe a věděli, co bude následovat za 27 minut. Věděl to i kapitán Björn. 12 mužů na palubě postavilo loď přijdí proti vodní stěně. Valící se proti ním v obrovské mase rychlosti dopravního letadla. Charlie Alpha 237, Charlie Alpha 237, do you copy? Tentokrát volal do koordinačního záchranného centra v Atlantě. Máme další objekt, jde o kargo švédského námořnictva. Kontakt s vlnou se očekává za 26 minut. Na palubě je 12 členů posádky. Kapitán má situaci pod kontrolou, myslím v daných mezích. Uvedu vám polohu. Byla to už 8. loď, jejíž posádku budou hledat, až to všechno pomine. Nikdo není schopen dohlédnout ten účet. Fortaleza, Brazílie 757. Lidé stáli nebo seděli na vyvýšených místech za městem, nikdo nemluvil. Ti, co měli dalekohledy, dívali se na oceán. Vlasy jim bral podivně horký vítr od moře. Je tady. To viděli i ti bez dalekohledů. Svislá vodní hradba narazila jako olověná deska do staveb na pobřeží. Vysoké hotely, letoviska, obchodní centra, turistické atrakce, obří tobogán, všechno se proměnilo v ruiny, které voda hrnula městem. Na hladinu se dostali zdi malých domků, jejich střechy, nábytek, domácí zvířata, slunečníky, křesílka, automobily, televizory, všechno jako bizarní odpadní kontejner jelo s vodou pomalu, ale nezatržitelně a voda si s chutí a neomezeně brala všechno, co jí přišlo do cesty. Nejděsivější byl ten pomalý, sebejistý pohyb vody. Vnikala všude. Na letišti pohybovala letadly.
Malé cesny si brala sebou, aby jimi o kus dál přezíravě smíkla. Rachot, který proud vody vysoko v ulicích provázel, byl tou nejstrašlivější kulisou. Ti, kteří v hrůze a neuvěření sledovali beze slov v dálce se hroutící domy, měli slzy v očích, drželi se za ruce. Červené střechy malých obytných domů se nesly na povrchu a mizely v hloubce. Voda před sebou tlačila všechno bez rozdílu. Automobily, skříně, hračky, lodě, torza domů, všechno. Panorama, které místní znali, elegantní výškové budovy hotelu proti vzdálené lince obzoru, se proměnilo jako střihem filmu. Teď jako vymlácené zuby trčely v dálce před nimi zbytky panelů a zdiva. Obnažené, zmařené, vyprázdněné a smrtelně raněné. Voda se zastavila ještě dobré 2 kilometry za hranicí letiště a pak se líně vracela k oceánu. Nespěchala. Své dílo napáchala. Nikomu se nechtělo vstávat. Všichni věděli, že je před nimi spousta smutné a těžké práce. Věděli, že teď to teprve na ně dolehne. Bylo ticho. Nehybné ticho. Měli pocit, že svět se proměnil a přešel do jiného řádu, do jiné etapy. Všechno jsem vnímal, nemohl jsem zastavit to spuštěné zlo, které se utrhlo z řetězu a volně ukázalo svou sílu, nadvládu přírodní energie, proti kterým je člověk příliš malý. Pyšný je člověk jen tehdy, když všechno běží v přirozených kolejích podle očekávaného řádu. Chtěl jsem slyšet svého šamana, ať už jsem byl kdekoliv a v jakékoliv podobě. Nevnímají to teplo, ale je tam. Zdálo se mi, že v hlase slyším i stopu úsměvu. Je to možné? Zcela jistě tam byla. Porozumíš, Džurungo. Ještě ale není dokonáno. Během několika minut času měřeného člověkem vlna vstoupí hluboko do břehů severoamerických. Jsou ostroví kolem Karibského moře a pak Florida a dál na sever. Vlna je 10 kilometrů od břehů. Lidé už ji vidí přicházet. Je na dosah. Vlna zaplavuje se vší svou mocí a obrovskou hmotou pobřeží Miami. Možná archeologové, vulkanologové, možná oceanografové jednou najdou na úpatí někdejší La Cumbre Vieja zasypanou hluboko pod vrstvou popílku malou měděnou sošku se zlým šklebem v malé tváři. Žár ji překvapivě neroztavil. Čas je efemérní nehmatnou vlastností hmoty, pošetile měřitelnou a přesto beztvarou. Vnímal jsem prolínání času a prostoru a jejich vzájemné proměny. Energie je jednou z jejich tváří, všechny mají shodné měřítko, které začíná i končí někde nicotou a prázdnotou, vzdálenou i protínající přítomnost. Zhlížel jsem na jeviště a neuměl odhadnout, kdy drobný řetízek se sesadí do hmatatelné mozaiky s konkrétními parametry. Čas je stejně zákonitý, jako je beztvarý.